hodinách umění nemá šanci. Umění je vědět přeze sportu. Takže to vezmeš sportovně, až ti to zas natřu. Hlavně, že není seriál. Dneska mám totiž jinou show. Game show. Televizní soutěžní hra pro celou rodinu. Dobrý den, dámy a pánové. Opět vás vítám v naší, vaší oblíbené show. Game show. Dnes jsme si pro vás připravili speciální díl, do kterého jsme pozvali typicky českou rodinku Tydítovi. Dobrý den, rodino Tydítova. Nyní si představíme jednotlivé hráče. Tatínek Pepa, maminka Líba, dcera Květka a syn Teodor. Ještě jednou dobrý den, rodino Tydítova. Vítám vás v Game Show. A jdeme na to. Pustíme si hru. Dáme přednost dámě, aby si vybrala jako první. Jaká kategorie by se vám líbila? Paní Líbo. Třeba ten trest. Zajímavé. Musím vás však ač velmi nerad opravit, mladá paní. Tato disciplína se nenazývá trest, ale test. Vybíráme tedy test. Jak se řekne naschledanou ve španělštině? Za A. Au revoir. Za B. Goodbye. Za C. Adios. Za D. Auf Wiedersehen. Adidas. Správně, je to zase adios. Máte 10 bodů. A nyní je výběr na vás, pane otče. Jakou disciplínu si zvolíte? Já bych si vybral rychlejší vyhrává. To je ovšem vyloženě ale tvá disciplína, Pepo. Vybíráme tedy disciplínu rychlejší vyhrává. Uvádněte, o jaký jde druh hudby. Opera. Správně, opera. A nyní dáme přednost mladé dámě, aby si vybrala svoji disciplínu. Pětko, co by se ti líbilo? Modelování. Pětuško, vem si kartičku z romátky, která je na stolku před tebou. Nikomu neříkej, co na ní máš a začni to modelovat z plastelíny. Co vidíš na obrázku? Dědo?